Čau lidi, zdravím naše zbloudilé duše. Teď momentálně jsme na cestě kam? Plicní sanatorium. Ano, přesně tak. Rozhodovali jsme se mezi Plicním sanatoriem a mezi psychiatrickou dětskou léčebnou. Vzadu od informátora jsme se dozvěděli, že dětská psychiatrická léčebna by měla být na rozpadnutí, tudíž jenom trosky, takže jedeme na Plicní sanatorium. Určitě koukejte na TikTok, sledujte YouTube, kdy tam vyjde video, určitě tam vyjdou minimálně 2, z dneška musí. A tak no, já bych se s váma rozloučil prozatím a odebírejte nás, sledujte nás a tak. Po celou cestu budeme natáčet jak na TikTok, možná nějaký ty reelsy na veřejný Facebook. Na Instagram, všude. Na Instagram, každopádně já budu i fotit, takže budete mít i fotky. Nějaký fotky máte u Štoly Kašpara. Na veřejném Facebooku už by to mělo být i zmíněný. A říkám, no, teď máme přestávku první. Uvidíme, ještě budeme mít možná druhou, možná třetí. No, ještě jedna se udělá určitě, máš dvouhodinovou cestu. Takže se určitě ještě ozveme. Bereme to přes Prahu, protože je to za Prahou někde kousek. A dle času uvidíme, když tak se to vzeme na tu dětskou psychiatrickou léčebnu. Tak jo, takže zatím se mějte. Takže zdravím naše zbloudilé duše momentálně. Zdravím. Dobře. Dobře. Jsme u Plicního sanatoria a zjistili jsme, že hned vedle je policejní stanice. Ale jdem tam, prostě nezájem, jako tak co? Co nám řeknou policajti? Hej, prostě jste v budově, která nikomu nepatří, tak ven. A my, no ne, my si to tady prostě prohlídneme a prostě naháníme entity, no takže prostě vy ven. Ukáž. Jo? Jo? Nic nevím. A jsi si jistá? Jo, kámo, já jsem viděla. A hej brácho, a jsi si jistá, že to byl člověk, vole? Jo, on šel asi berigárny právě. No nic, ale my se vám ozveme zatím. Takže zdravím, teď momentálně jsme před sanatoriem. Přemýšlíme, zatím jsme zepředu. Jako je to celkem velký, jo, ale tady je vchod. Tady takhle. Ale teď přemýšlíme, že tady se všude svítí, ono je takhle. Se všude svítí všechno. Jo, a vlastně vede to až tam někam do zádu. Doufám, že mě slyšíte, tam jsou lidi, super. Takže tady je ten šulín. Zatím vám ukážu vzhled zvenku, protože pocitově se nám tam moc, nebo mě osobně se tam moc nechce, protože když to vidím, je to takový strašidelný, takový scary moc. Každopádně budeme opatrný. Já vám zapojím mikrofon. Jo, určitě. Každopádně budeme opatrný a když už budeme vevnitř a budeme poslouchat každý zvuk, každý krok, co tam je, protože... Takhle, já to shrnu takhle. Teď bych obhlídl terén, protože máte kolik, 9 hodin, půl 9, já nevím, já na čas nekoukám teď. Jo a vlastně, když vám můžu poprosit, posvítíš? Já mám plný ruce, mám ještě to vidění. Jo vlastně, když se podíváte, fakt je to velký, kámo. To než projdeme, pičo. Ale mohli bychom mít to štěstí a mohlo by se tady už konečně něco dít, proto se nechci jít teď. Protože teď hlavně bych to všechno sváděl na to, že to může být kdokoliv, víš co, tady to. A tady je ještě domeček. Jo, a tady je ještě takhle opuštěný domeček, ale ten bychom mohli když tak skouknout, tady ze spoda jenom. Já teda mám takhle no, málo Já světla. nemůžu svítit, já mám dole, když rozsvítím kámo, tak to je jak když rozsvítíš auto. Dá se tam vejít normálně? Nedá. No. Bloklý prknem. To bych musel rozkopnout. Kámo, ale... to nejde. A dotěz tam je. Počkej, já nevidím. Si rozbiju hubu. Ale jak vidíte, tady je au. Ještě takhle opuštěný baráček. Krásně. Jenom čekám, když šlápnu úplně mimo a něco si zlomím nebo tak. Hezký tapety. Takový žlutý. Na hovno kvalita, mě štve, že nemám foťák. Pičo, já se dělám. Hele,
Čau znova. Zdravím lidi. Už asi po druhý nebo po třetí nebo po čtvrtý, já nevím. A byli jsme se podívat, video z toho máme, půjdeme sem ještě později. Mhm. Byli jsme zatím jenom zvenku se podívat, jelikož je kolik? Je 2026. Super, půl devátý, no, pecka, takže teď se pojedeme podívat ještě, někam se pojedeme podívat prostě na nějaký místo a uvidíme co a jak, no, dáme vám vědět. Každopádně odebírejte, Co další? lajkujte, komentujte, sledujte náš TikTok, nebo sledujte můj TikTok, kde bude převážně jakože i tady ta skupina a všechno. Protože tam je i víc sledujících, takže to uvidí víc lidí, což je super za mě. A já to nebudu dál kecávat, nebo zase tak kecám minutu. Čau. Pojedeme to. Mě konečně pustil ke slovu, jo, lidi. On mě vždycky jako si povídá a po mě pustí i ke slovu. No, pojedeme asi směr Brno. Se jenom obhlídnout jednu trasu. Je to 2 hodiny tam, 2 hodiny zpátky. A to by i tak akorát vycházelo, takže 2 hodiny tam, 2 hodiny zpátky. Do 10 jsme tam, do 12 jsme tady, no tak to počeš prdel. Nevadí, nech mě být. ale cca, jakoby. Kámo, tak to ty pišťalo, no, tak to bude zajímavý. Dobrý. Takže jako cesta bude jako dlouhá a zajímavá ještě. Kde máš toho sráče na tu nohu? Počkej, no. Teď jsem ho hodil dozadu, protože tady překáží. Ty ho tady nemůžeš mít na té noze. No, můžu, tady ho můžu mít. Tam tě to bude jebat, ale. Tam tě to bude oprava štvát. Já zapomněl, že celou dobu nahráváme. Ale kámo, my bychom mohli začít dělat podcasty, nebo to není možný. Já čekám jako třeba jistě. Jo, dobrý, čau. Zatím se mějte. Zdravím. Momentálně jsme někde v Ústí, v Teplicích. Jo, jsme úplně magoři, já vím, jeli jsme ze Sokolova do Prahy, nebo už k Praze. Z Prahy jsme jeli do Brna a z Brna teď jsme v Ústí v Teplicích, kámo, jo, mrdá nám. Ale pohoda, nevadí. Teď čekáme, až skončí inventura, aby jsme mohli natankovat. Tam je Natálka, ta už spínká, nespínká, hele, šikovná. Tady je Láďa, řidič, samozřejmě. Všechny zdravím. Jo. Říkám, ne, zrovna, že jsme jeli vole, ze Sokolova do Prahy, z Prahy do Brna, vole, z Brna do Ústí, vole, teď jsme skončili v těch Teplicích. Hele, všechno uvidíte, teď momentálně jedeme do dětské psychiatrické léčebny, ale máme problém, protože v tom sanatoriu jsme nebyli vevnitř, byli jsme jenom zvenku, tudíž moc toho není, takže tady to bude spíš jenom taký cestovní. Já nevím, jak to ani nazvat. Informativní video a každopádně díkám se. Ty máš vypne mikrák, vole. Ale oni tě uslyší tě, nějak, doufám teda. Víš co, tak já jsem ti to nezapíval, protože jsi natáčel, ne? Je. Už. Tak, ještě jednou vás zdravím. Jak říkal tady Znovu, kolega, byli jsme kousek od Brna v Plicním sanatorium, s tím, že jsme to jenom obhlídli a ve více lidech nás tam půjde potom víc dovnitř. Takže jsme byli momentálně zvenku. Ty vole, já vypadám já je ostře, já se musím Pak jsme jeli vlastně do Prahy, nebo přes Prahu jsme jeli do Ústí, teď jsme v Ústí na benzínce, čekáme, až bude trošku chvilku po půlnoci, až budu mít spočítanou inventuru, ať můžu natankovat a pojedeme se podívat na tu psychiárnu prostě. Dětskou bývalou psychiátru. Je inventura, takže se musí asi počkat. jo, já bych řekl, že jo, nebo? Zatím. Jdeme k té psychiárně. Frér, hej Láďo, otoč se. Frér úplně svačinu si bere. Ty krávo. A jak se tam mám asi dostat? Zachy se ozvu. Taká špatná zpráva. Momentálně za mnou má stát ta budova, která tu nestojí. Poněvadž a jelikož pičo. Koukám, no. Tak nikam nezalítni hlavně. Přesně tam já nepůjdu. Já vím, že já jsem kokot a zalítnu tam. Takže tak prostě, no.
Brácho, máme tady cringe, jo? Nebo je to teď scary, jo? Prostě tady někdo tleská. Brácho, ale jsme tady jenom my dva. Dík, upozorní na sebe. Super. Ale fakt by mě zajímalo, kdo tady tleskal, jako. Říkám ti, že jsem slyšel 2krát tlesknutí. To je jedno. Jo, hubu si rozbij. Dobře, ty. Chceš helfa? Ty jsi se propad. Hovno. A neříkali jsme to? Ale jo, vím kam, do žumpy. To vidíš, tam je výtokový kanál. Tady jsou, jak se můžete podívat, takhle za mě. Tak tady jsou pozůstatky, kámo, z celý ty psychiatrické léčebny. Mazec. No, že jsme o tom mluvili, Marečům. A už jdeš? Ty se stejně nikam nedostaneš. Já tady moc šlapat nebudu. Tohle to tady vypadá, tam máte ládíka. Takže tak, no. Takže teď už aspoň víte, co my děláme po nocích. Chodíme jak čuráci, hledáme vám místa, abyste se měli na co koukat. Dobře, jau. A tady? To samý. Jo. Hubu si rozbí. Jo, tady je to samý. Tam je další šachta. To tady je hezký, kámo, tak to tady na to. To tady jako nechci nic říkat, ale 2 roky zpátky jsme viděli fotku, jak tady stál ještě jakože, sice zřícenina, ale furt tady byl prostě ta léčebna. A najednou během 2 let jako tady jsou stromy, pičo, a je to takhle zarostlý. No mazec jako nechápu. Tam se nedostaneš nikam. Beton, železo. Super, den. Takže aspoň vidíte, co děláme. Ten furt někam leze. A já jdu za ním, protože ono je to taky záživný. Počkej na mě, asi přijdu jak horolezec. Na letňákách. Hele. Jdem dolů. Věř mi, pojď dolů. Jo, aha, tak nic. Škoda, já myslím, že to bude hloubš. Pozůstatky. Ale serem je to, co si budem. Ne, a teď jenom by se to propadlo dolů někam do tajemna.
Dobrý, no. Takže tak, no. Takže... Plech. Co? Neděli bordel. Co, rozloučí se za mě na video? Smějte lidi, jak vidíte, snažíme se prostě pro vás. Jo, no. Hledat různý místa, snažíme se na ně jezdit, ale bohužel tohle místo bylo srovnané se zemí, jsou tady jenom zbytky Jak můžete sami vidět. a když jsme říkali, tak na to sanatorium, Tam se pojede ve více lidech. i s hostama, Takže tak. jestli to někoho bude zajímat, zvenčí, jak to vypadá to sanatorium, obratit s námi dovnitř, na Facebooku, ať soukromým či veřejným, máme chaty. Začne napsat do chatu, nebo jednomu z nás, my se s vámi i hned spojíme na to a začneme to řešit. Všechno. Určitě. Přesně tak. Takže tak. Každopádně jsme tady slyšeli nějaký tleskání, slyšeli jsme psy, jsme ve městě, takže jakoby můžete být z toho města, Ale i tak. Ale taky nemusí. Takže asi tak, takže se mějte. Asi tak nějak, no. Mějte se krásně, skládejte básně a čau. A teď si to jdu zapnout jen tak, jestli náhodou se něco bude dít nebo ne. Co? No jasný. Tak nic.